Na zimním stadionu v České Třebové se odehrály další zápasy třetí části městské hokejové ligy. Tentokrát síly poměřilo první a páté mužstvo v celkovém pořadí druhé ligy. V roli favoritu byli hráči HC Flyers Třebovice, kteří oblékli černé dresy a v zápise o utkání byli uvedeni jako domácí. Proti ním se postavilo mužstvo HC Solida Bystřec. První gól padl až ve druhé třetině ke konci 17. minuty z hokejky hostujícího Jiřího Hrdiny. Hosté byli úspěšní i ve třetí třetině, kdy ve 32. minutě Jan Hrdina starší pálil od modré a nemýlil se. Odpověď domácích přišla o asi 4 minuty později. To po vhazování mastík Kotouč přihrál Lachmanovi, který snížil stav na 1-2 pro hosty. Ve 42. minutě domácí Ondřej Dejdar přihrál před bránou stojícímu Bělkovi, který Kotouč posunul na spoluhráče Broulíka. Ten srovnal stav zápasu na 2-2. Zkázou pro hosty byl faul, kterého se dopustil střelec jejich druhého gólu Jan Hrdina starší, který zahákoval Bělku. Rosočí nařídil samostatný nájezd, který domácí Bělka bez problému proměnil. Domácí HC Flyers Třebovice nakonec porazili mužstvo HC Solida Bystřec 3-2. Pátek 29. března je v plánu zápas výběru týmu CHL, kterým bude tato sezóna zakončena. Po odehrání proběhne vyhlášení výsledků a dojde i na předávání medailí a pohárů všem třem ligám.